Zdůžte lidi, zdraví vás Santa. Tohle je mé první video, takže očekávám, že mě budete ignorovat i za menší faily. Je to taková vlastně informačka plus bonus, jak si dát do varzáckého Minecraftu skin, ale upozorňuji, aby ho každý viděl. Půjdeme na svůj internetový prohlížeč, sem napíšeme, bude to v popisku, ale napíšeme pro ty, co nemusí klikat, napíšeme Minecraft skins, browse, takže browse, ale nemusíte si to vyhledávat, tady klik na prohlíže nebo browse. Ok, mě teď spadly sluchátka, tak já si je nasadím, se omlouvám, to možná bude trošku rachtit, no, teď by to mělo být v pohodě. A teď se nám tady objeví taková kupa panáčků, takže si vybereme například tohle a ty, co kliknou na to home, tak tady je. Tak tady to tak dáte browse nebo prohlížet. Tady je kupa panáčků, takže prostě na nějakého klikneme, že by, tak já si vyberu třeba toho smajla. Je to fakt hodně hardcore, musíte prostě kliknout na panáčka, úplně skrík. No. Skopírujete to jméno, normálně CTRL-C a pak, když to máte, tak si otevřete vlastně Minecraft a skopírujete to tam, ale já mám kupený mine, takže já to bohužel udělat nemůžu. Ale prostě to funguje, takže ta informačka vlastně není informačka, je z toho jenom ten tutoriál. A takže fakt doufám, že mi budete ignorovat mé faily, ale snažím se točit videa, nebo budu se snažit. A jako chtěl bych, aby to aspoň narostlo do týdne 15 odběrů. Já vím, že se mi to nesplní, ale já se pak bojím, abych neměl třeba do týdne 2 odběry a to by už pak nešlo. To by se už ty odběry nezvedaly, takže doufejme, že se to trošku roztočí. Tak a to je pro dnešek vše.